2, 1, start! Do startu letošního ročníku Valachian runuje sice ještě více jak jeden měsíc, přesto už teď probíhají jeho přípravy. Pořadatelé pro letošek chystají několik novinek, jednou z nich je změna termínu závodu. Letošní Valachian proběhne 22. září. Posunuli jsme termín o týden až o dva dopředu, protože vlastně na konec září, na přelom září jen vychází státní svátek, prodloužený víkend, a chtěli jsme pro ty lidi, kteří budou odjíždět na prodloužený víkend a využívat babího léta, aby mohli odjet z města. Další změny a novinky se už týkají konkrétních tratí. Letos jsme na podzimní závod zahrnuli 5-kilometrovou trať, kterou jsme měli v programu loni na jaře při jarním Valachianu. Protože byl o ní zájem, tak jsme se rozhodli zahrnout do letošního podzimního závodu. Pro menší zájem o štafety jsme letos naopak zrušili štafetový běh a zcela jsme změnili, nebo velmi výrazně jsme změnili trať horského běhu. Ten bude dlouhý 18 kilometrů, poběží se ale ještě i 10-kilometrová trasa. Součástí podniku je také příprava dětských tratí. Ty se poběží ve třech věkových skupinách. V kategorii do 6 let to bude 350 metrů, do 10 let 700 a do 15 let 1050 metrů. Protože se nám podařilo opět udržet silného partnera pro dětské běhy, tak se děti můžou těšit, kromě toho, že budou mít opět startovné zdarma, tak dostanou originální pamětník šiltovku s vyšitým logem závodu, takže si myslím, že děti si přijdou na své. Registrace běžců na letošní Valachiaran už probíhá na webových stránkách závodu. Akce se koná za podpory města Vsetín. Partnerem Valachiaranu je i televize Beskyd.